Si blbec vypla pauzu, takže se s váma loučím, protože už jdeme k autu a zase někdy se... Je, tam je ještě říbek, tak vydržte, helejte, jedu natoč mi. Já si můžu na ně zmáčknout, ať se ti to nevypne. Vidíte ho tady? Jo, jo, jo. Ten je co? A... Ten je sakra krásný. Poslední ryb na závěr jsem vás slíbila, velký. Jo. Takže tady je, takže já se s váma loučím, běžte na houby, rostou, pořádně se oblečte. Mějte se krásně, mějte se, smějte se. Můžeš to vypnout? Jo, jo. Hihi, se mě napálila. Ty to točíš? Ne, to měl být poslední hřib. Dědo. Tak čau.